Takže zdravím vás, přátelé, vítejte opět na naší farmě. Jak vidíte, i když datum tomu neodpovídá, ale už tady máme jaro, tak se pojďte podívat, co jsme si tady na vás připravili. Takže jako novinku jsme opět rozšířili sortiment a můžete tady vidět kytičky, které máme z farmy. Jsou tady sadbové brambory, něco malého prokutily a ten sortiment se bude měnit s průběhem počasí. Nákup, jak znáte, 24 hodin denně, 7 dní v týdnu a platba opět v poctivosti a hotovosti. No a jak jste zvyklí, tady opět potraviny a nově jsme přidali ovocní mošty z Drahkova. A již nám klepou taky na dveře Velikonoce, takže ať k jídlu nebo na výzdobu. A s tohle prodejničkou bych chtěl apelovat na vás, kdo nás sledujete, nakupujete a podílíte se na té farmě. Pokud vás něco napadne, co byste tady ještě ocenili, neváhejte nás.